Moengu pravděpodobně unikly názmobů, o kterých budeme hlasovat na letošním Mineconu. Uživatel s přezdívkou Roger Benjamin postul tweet, ve kterým právě představuje názvy těchto mobů. To by nebylo nic zvláštního, mohl si to samozřejmě vymyslet, jenže tohle to není poprvé, co napsal něco o Minecraftu, aby se následně ukázalo, že měl pravdu. V minulosti například předpověděl, že do Minecraft Launcheru přibude Minecraft preview verze, nebo jakým způsobem budeme hlasovat na blížícím se Mineconu, což pak následně potvrdil samotný Mojang. Jak se tedy podle něj budou jmenovat noví mobové? Sniffer, Rascal a Tough Golem. Co si myslíte, že budou dělat a jak to, že